Krásný a pohodový den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala Ondře Suchopára. Ahoj, Ondro, buď u nás vítá. Děkuji za uvítání. Tebe znají lidi jako terapeuta a odborníka na psychosomatiku. O tom si budeme samozřejmě povídat, ale nejdřív, jak se máš. My jsme se dlouho neviděli, viď? Velice dlouho. Děkuji za milý přivítání, děkuji za to, že můžu být na cestách k sobě, děkuji za to, že můžu mluvit k vám divákům. Mám se tak, dneska jsem to definoval, absolutně utáhně. Věříš tomu, že nejsi sám? <laughs> lidi jsou teď hodně bez energie, protože transformace nám fakt dává zabrat. Ano, před pár lety každý říkal, to ještě budeme dávat trošku podkotýlek, trošku pod kotýlek. No jenže ono přidává i ta druhá strana. Přesně tak to je. A to není vůbec žádná legrace. To se nás zatěžuje. Ta druhá strana se teď hodně snaží, extrémně hodně snaží. Musí, protože jinak to lidi prokouknou a budou zdraví. A nejenom to, a budou dokonce i šťastní že jo? A svobodní, na no to nikdo nechce. A budou mít nastavené své hranice, které všichni potřebujeme nejvíce. Všichni budou vědět, kdo je ten, kdo to jenom hraje, všichni budou vědět, kdo to, jako to myslí upřímně a doopravdy. Aha. A kdyby lidé procházeli mými kurzy, o kterých se budeme bavit, a tady si trošku přivřívám poličičku, tak by hned se jim zaplata šišinka Moskva a věděli by, tento se mnou myslí upřímně a tento se mnou jenom hraje. A o tom jde, aby se ty lidi probudili. A to už dělám teda strašně dlouhou dobu a snažím se o to probuzení České populace. No, tak to je. A jak prožíváš ty svoje osobní probuzení? Jak, jak, jak ty prožíváš svoji transformaci v životě? Ježiši Maria, to je nekonečný příběh o mnoha dějstvích. To končí umrtím a já doufám, že... Takže to... duchovní, duševní umrtí samozřejmě. Ne, no má fyzicky to končí umrtím fyzicky. Se, ale ještě tady prostě pořád si. Jo, jo. A ten poslední vlastně za záběr, který bych chtěl mít z tohle života, na který by se fakt těšil, a to řeknu tady takový tajemství, by bylo něco ve stát na sjezdovce, koukat se na ten krásný den a říct si tak, takhle krásný den, tak to je klidně mohu říct. Ano, má tam padnout s infarktem a říct si, tohle to, já jsem si to užil, já jsem si to fakt užil prostě a bylo to nádherný život, bylo to krásný, i když tam byla spousta překážek, všeho toho těžkého, tak takhle si prosím jednou zemřít. Možná se na to bude koukat jednou lidi ze záznamu a sucho pár, pár na sezdovce. A budu říkat, jo, tak ten si predikoval vlastní smrt. Tak budeš muset v zimě a ještě k tomu za slunečního počasí a doví, jak to bude za pár jestli ještě vůbec nějaká zima bude. To vidíme. A my teďka platíme tolik na těch klimatických povolenkách, že už to bude jenom, to bude už jenom zima, říkali. Že už, už máme tolik těch strojů, jako co dáváme, těch peněz do těch věcí, ano. že už vlastně už, už jsme všechno ovlivnili, že už to bude dobrý. Aha. No, fakt. Hm. Já platím, já platím několik tisíc měsíčně navíc za prout a 5% mi z toho píšou, že jsou obnovitelné energie, tak si myslím, že to zvládneme. no, kdyby tak bylo obnovitelný zdraví, veď? Jednoduchý. Je. To je tvoje práce, veď? Prostě je. tvoje poslání, naplnění, že pomáháš lidem hmm. a bavit tě baví. Je si to. Ty teda... to děláš takovým nadšením, Až někdy moc. Přátelé, no. ono Kdyby opravdu, baví. my můžeme mít nový zdraví. Ondro, my se tady teď tak hezky bavíme, ale já bych chtěla vzpomenout to nejpodstatnější. Ty máš svoji vlastní metodu, jak vlastně sám sebe uzdravit. A tu metodu už nějakých x let skládáš, pracuješ na tom a teď, teď by si rád... S tím trošku vyšel na slunce? No, snažím se neustále vycházet na slunce. <laughs> neustále jsem blokován, abych na to slunci nebyl. Ale vtip je v tom, že vlastně my po těle máme takzvaná torzní pole. Uh -huh. To je vědecký pojem. A do těchto torzních polí se nám zase vědecky pod vědeckým pojemem ukádají takzvaná miasmata, emoční zátěže, uh -huh. negativní emoční prožitky. Vy třeba táta nás vyhodil z domu, neměli jsme kam jít, v případ klientky, jo? nebo táta se nebo na půdě bolesti nohou, v druhém případě to bylo bolesti beder. Jo? To je různě rozvrstvený po těle. A třeba čínská medicína s tím umí pracovat tak, že to napěchuje akupunkturou nebo tomu dělá masáže. Jo? E, moje přítelkyně studuje čínskou medicínu tři roky a sama ví, že vlastně jako pod těmi body, které jsou shodné s těmi torzními body, že to, tak to je ve většině případů, tak se ukrývá nějaké emoce. I ta čínská medicína to ví. Ale nikdo Že neví, v jaký. konkrétním bodem je nějaká konkrétní emoce? Jo, a není to tak obecný, jak se to dělá, jakože pravá noha mužská třeba energie nebo agresivita. Je to úplně jinak. Je, těch bodů je 21. Já jsem za těch 9 let, co to dělám, tak jsem vytestoval v každém tom bodě. Jsem vytestoval 300 až 400 různých emocí. Jak chodili klienti a stěžovali mm. si, tady mi bolí pravá ruka. Kýval, když jsem kýval, aby zjistil, co tam je. Ptal jsem se, dobrá pravá ruka, souvisí to s tímto a s tímto. A oni mi řekli, ano, souvisí to s tímhle, nebo s tímhle. A já jsem si postupně ty tabulky doplňoval, jo, abych věděl, kde co je. A celým tím mým snažením celoživotní bylo, aby lidi dostali samoopravovací systém, sami pro sebe. Aby si sami udělali vlastní generáku toho auta, aby mě k tomu už nepotřebovali. Protože pozice léčitele, když teda používám to slovo, nebo terapeuta, je jako krásná věc. A to je dar, a, ale danajský teda často. To je, já už jsem měla dvakrát na návštěvě rakovinu ve snu, kde mi říkala že prostě už přeháníš tu práci, už je to moc, už zpomal, jinak přijdu do střev, aby tě zpomala já. A to tě mám hodně ráda, proto bych to udělala. Protože představte si, přátelé, když vám přijde klient, který je na tom hodně špatně. Tak já jsem, když jsem byl mladý kluk, tak já jsem dokázal ujet na kole na Lagody Garda, 150 km na horském kole a ještě jsme to do 2200 metrů vytáhli to kolo v ruce. Jo, a pak jsme tam různě tak sjížděli. Ten den byl a tak energeticky náročný, že po tom dní jsem měl úplně jakoby měkký zuby a nemohl jsem se ničeho dojíst. Tyčinka, Mars, jo, celá sněda, nemám energii. Jo, s ním je senku celou k tomu, vymáčknu sebe, nemám energii. Stále prostě nemá člověk tu energii a trvá to dlouho to doplnit to, ten pocit těch měkkých zubů, jsem mi stal dvakrát v životě, když jsem byl fakt vyčerpaný. Prostě si říkáš, že říkáš, já už nemám ani tu sílu v těch zubech, já už nemůžu ani jíst, žít, jo. To je tradiční příběh s těžkým klientem, pohodně. A teď já jsem někdy ty lidi udělal dva, tři, čtyři za den. Jo. Jasně, že paní vody jde prostě a třeba klientka schodila na jednom sezení jako šest dioptrií, jo? prostě fajn, Jo, ale někdo to za to zaplatí, to energeticky. To, že mám ten dár, neznamená, že já za to neplatím svoji cenu ve formě mýho vyčerpání a ze mě to pak táhá můj pes, který teďka je desetiletý a byl na tom tak špatně, že nechodil. A to se lidi jako často vůbec neuvědomují, tohle to, kolik to stojí práce, nebo kolik dobrých léčitelů zemřelo, že si nasadili svůj život. Prostě. Je to vyčerpávající. Jo, nedojíš se prostě potom, nedoživíš se jako ničím. A tak se si říkal, já radši se, se to, strojím nějakou metodu, aby se. ty aby lidi... Sami, aby, aby mohli sami si projít ty ty zátěžové místa v potěle, takže přijde paní, ví, že jí bolí ty nohy, a dostane prostě v těch nohách 600 emocí, v excelu vypsaných, a projde si to. A jednoduchýma technikama, kdy něco říká, a něco si něco přijímá, něco si dovoluje, se to mění. Ale ty lidi stejně se jako u toho napojou na moje schopnosti. Tu změnu v jejich těle neprovádí jenom Ondřej, ale tady jsme v ezoterické televizi, takže další entity se bába Ježíš, tak a to je. Prostě Takzvaně tvůj nebo Kamarádi učitele? A já jsem spojil vlastně ten dar s psychosomatikou čistou, kdy ten člověk si uvědomuje ty své životní lekce, co prošel jako dítě, jak si to teda naordinoval, co chtěl vlastně jako v, tom, v tom dětství zažít, že když se sem dorodíme, tak něco prožíváme. To jsme mm -hmm. si všechno domluvili. Ano nemůžem nadávat na to prostě ve finále, že něco je jinak, protože to je naše domluvený. No a jdeme se sem učit. Jdeme se sem učit. A já těm lidem dávám šanci skrz to, že se to zpracují a projdu to dě, ten život, tak nejenom já, ale vesmír, říkejme, jim dává šanci znova to restartovat všechno. A říct si, tohle moje učení, o škole to nemusím reinkarnovat v tom stavu, ve kterém jsem. Takže od 16 letých dívenek, který dospějou jako jedna kurzistka, až po 71 letou paní, která prostě najednou přišla s bolestma celého těla, jo, měla x zasvěcení různých, jenže nikdo jí neřekl, tohle je ta lekce, tohle je ta lekce, tohle je ta lekce, tady máš jako, my to víme, vidíme, ty jsi snadně tím zamyslela, odpustila si, zpracovala si, a my víme, že do toho tvého těla ti znova vrátíme tu sílu a energii, protože máš na to právo a nemusí sem chodit znovu kvůli tomu, jako aby si tohle prožila, protože tady jsou bytosti a ty, které tohle to umějí. Je tady ta tmavá síla, která často velice rychle pomáhá, velice tak jako hezky na oko. A pak jsou tady ty, které jako jsou ty světlí a ty pomáhají taky. A to je ten dlouhotrvající účinek. Jo? To je to, že vlastně ty lidi i po několika letech, co projdou tím kurzem, říkají, ty bedra držej. Hm. Kristýna v referencích, podívejte se, jo? podívejte, ať si podívejte se, ke mně na webové snažím se točit video tak aby bylo vidět, že to opravdu pomáhá. Ty se viděla, že jo? Takže to prostě tam jsou krásné příběhy toho, že ty lidi prostě najednou ty onemocnění nemají a tak. Prosím tě, když to tak jako porovnáš, sleduješ ty poslední roky, asi vlastně, jak dlouho máš poradnu? No já to dělám asi 9 let teďka. Si a když tak sleduješ ty poslední 9 let, zhoršuje se ten stav? Nebo se intenzivňuje, nebo přesunuje se to, že dříve třeba fodili lidi, s, já nevím, se srdíčkem nebo já nevím s čímkoliv a teď, teď zase chodí z, s jinými problémy. Já to řeknu tak, přátelé. Ta společnost se nelepší, ale jenom se horší. Prostě eh, to je, transformace to... eh, nabírá ještě větší obrátky. Počištění, nic... odblok. Po nás se chce jenom jedna věc. Jako po lidech. Co jak to vnímám já. Nemít strach, postavit hmm. se za své práva a žít v radosti takové jako tři základní věci a odpustit lidem okolo. Prostě tak jako mít takový ten hezký život, jako plný klidu, snažíme se o to ne. Vždycky to jde pochopitelně, vždycky přijde bouřka, že jo? vždycky přijde tma. Ale když, teď dám příklad, když vám někdo něco prodává draze, a to lidi, kteří jsou jako placený z nás, jako aby nám pomáhali, a kteří nám jako slibou, že nám budou pomáhat a dají na to přísahu, a pak nám nepomáhají, protože pomáhají svým kamarádům, no tak co máme říct? Děkujeme, nechceme. A čím to je? Ne, prostě... Jsme moc míry milovní? Ne, nejsme žádní bojovníci, nebo začneme bojovat, až opravdu zle? Jako, si myslíme, že se vyřeší všechno u piva, ono se to nevyřeší u piva, On se to vyřeší prostě tím, že zvedneme svůj zadeček a něco uděláme. Za těch 15 let, a možná je to 20 let, pozoruju, vlastně, jak se v lidech, v nás, vyvíjí to vlastenectví, nebo taková ta, taková ta hrdost na to, že teda jsme se inkarnovali sem a že prostě jsou tady určitý podmínky v něčem dobrý a v něčem ještě lepší. A, a mám pocit, že poslední roky, a že jsme o tom všichni hodně pracovali, myslím, jako hodně hmm. spirituální lidi, ať to byla akce na Bílý hoře, těch akcí bylo spousty, kde to za Ernestinu Velechovskou a za dalšíma jinýma skupinama, tak, tak se to lepší. A ono se to hodně lepší. Téměř každý host, kterýho ho tady mám, tak najednou jakoby z něj číší taková láska hmm. k vlasti, k té naší krásné kotlince, k tomu, že je hrdý, že je Čech. To dříve nebývalo. To před těmi hmm. 20 lety nebylo tak silný. Takže tohle se mění a tohle se lepší. Hmm. Třeba ty, jak tady vykládáš, my se známe 10 let. Hmm. Před 10 lety to jste takhle nastavený, takhle jako silně. Tohle, tohle. Vidíš to? Ne, to? To, ne. to je rozdíl. To ne. A teď tady Myslím, vlastně jakoby Evropa, jakoby piješ odu, jako by byla Česká republika Tam je tvoje milinka, kterou miluješ. No Takže piješ tady odu na Český no národ. Ale před deseti lety bych to od tebe neslyšela. No. Je Ani bychom se o tom nevěděli. Je to součást toho probuzení, přátelé. To je, to, že jo, no jasný, je to součást toho že... probuzení. To je ale... ta druhá strana mince, tady je to pozitivní na tak. tom. Ale my, jako ta menší část populace, která sobě pracuje a která chce jako... A proto jsem udělal ten systém, aby se mohli pomáhat lidi sami. Ano. Protože čím víc lidí se jako pomůže v tom nastavení hranic, ano. v tom vnitřním zdraví a v té vnitřní pohodě, tím my zvyšujeme pochopené tu vibraci celé té společnosti. A my navyšujeme vlastně ostatním. Ano. A to je pěkná fuška, teda musím říct. To je, jako... To no, je, vždy, no, to je teda makačka. No. A teď ty temné síly, které už tak jdeme do toho... I v těch Tak ty nám teda, tak, teda tak, fakt neulekče, nic. Teda jako dokážou vytvářet takový tlaky, než jsem sem měl. ve tak, všech podobách, veď skrze lidi, skrze energie. Než jsem sem jel, tak mi paní z, pojišťovny z, kvůli střeše, že mi nezaplatili střechu, jako, s kterou má pojištěnou, jo? kde je pojistná událost. Tak to byl jen takový bombonek před cestama k sobě, jako to si ochutnej, Ondřej, řešíme to půl roku, tak to nebudeš mít. Jo? A tak jsem se tam tak jsem nastala před tím kadeřnictvím, nechal jsem se hezky ostříhat, dneska na zem, Tak i intuitivně jsme se sladili. No co teda. Ona tam malý to zavolá, hezký že jo? No, no. <laughs> Ty transformační záležitosti. No, transformační prostě tak. No a do toho vám zavolá paní z že, jako, že, teda uh, tu střechu neplatí, no, tak um, jo, a to je přesně to, to jsou ty, teří, se kterými jsme se domluvili, že jim dáme peníze jo. za to, že nám dají pojistku že, na, na, na věc. Jo? Takže to zkoušet ze všech možných strán, zkoušet to přes noc, přes útoky, zkoušet to přes to, že jdeš někam, nechceš tam jít, tam spadne lavina, 6. nechráníš se, uděláš 200 metrů odstup na dálnici ve sněhu, protože ti přijde intuice, že dej si odstup od toho auta, rozsekaj se před tobou úplně. 6. Takže to je opravdu, jako to bylo minulý listopad, to bylo jako všechno za minutu 12 a byl jsem takhle jako vystavený těm situacím neustále. Až jsem si teda poprosil a bylo, bylo vykonáno, no. ale je to, to zajímavé. No. Mm -hmm. A nebo přes různí komentáře na Facebooku, na, na YouTube. věc. Já vždycky dávám ty reference a tam dávám i do toho, dávám takovou poznámku, prosím, jako chápu, že tady je spousta takových podvodníků na tom Facebooku a takových jako lhářů a podobně. Já vždycky dávám, prosím, i reference na svoji práci. Podívejte se dál, abyste zjistili, že vám nelžu. Jo, a stejně to tam rovou do těch komentářů, komentářů stejně to tam dávají. Přijá distribuci mobilů nebo co? Přijmou to zastoupení vždycky, no. ale tady povím vtipný, příběh. V Noky mi chtěli dát vlastně za ty. To je strašně dávno. To je 10, 12 let, no, mm -hmm. tři, no to ještě je, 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 je bude díl, protože ty, tenkrát přišel s tou nabídkou, končil jsem před 10, 12, nevím, no. ten čas do A oni přišli s nabídkou, že, jako, jsem tak dobrý prodejce, takže můžu dělat v obchodní ředitele Ruska v Noky. Jako celý Ruska. Ondřej, obchodní ředitel Nokia, Rusko. A víte, co jsem jim řekl? Že moc děkuju, ale že nechci. Takže teď, když máš klienty přesně s tímhle problémem, tak je to znáš a víš, jak jim poradit. No jasně, to je, to je jako super. No. Poslouchejte svůj vnitřní hlas. Hmm. Jinak je... se odejít z toho určitýho... Z té určitý polohy systému, ať no. jsou to korporáty nebo něco podobného. Cokoliv. Podobné. To může být paní v pekárně, která krásná, krásný příběh z cest k sobě přišla. Klientky, která říká jednu věc, že měla myomy, že měla prostě jako, jako těžkou operaci před rokem, že toho bylo moc, že znova si začaly ty myomy dělat, začala pracovat v kurzu. Myomy š, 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 se ztratily, nejsou, ale pod lékařským dohledem, jo, všechno pod, pod kontrolou, já jsem velic, velký propagátor alopatické medicíny mimochodem. Já jsem jako ten, který říká, že to je správně, ale musí se to kombinovat, ty světy. Mm -hmm. jo? Tahle ta paní, která měla ty myomy, tak přišla s tím, že si to chce vyřešit. Povedlo se, prací v kurzu to odešlo, ale ono jí došly jiné věci. Ono jí došlo to, že nemá toho partnera že to jí mrzí, že jo? dítě má k tomu. Špatně placená práce prostě v pekárně, kde jí to opravdu všechno vyslo na zádech, takže ona odešla z té práce. Ona se jako první nebála jít do toho kurzu. Říká, ne, já jsem na to ani neměla peníze. Prostě jako já jsem si prostě řekla, že bych na to chtěla mít, tak se to nějak jako povedlo. Dodělala práci v kurzu, odešla z pekárny, vzala si tu lekci z toho, byl by dětství zase klasicky, jo? vzala si tu lekci z toho, že teda nemusí dělat každému služku a ještě zaměřený peníze my zmizeli, jo? Do toho jí přišel partner, a jsem, si, to dost, já jsem dostal takového chlapa, prostě, jsem si vysnila, jako vždycky jsem takového chtěla a mám ho, jako, hmm. jo? Do toho je plná energie, já jsem to říkal, ty jsi byla úplně na a když jsem tě viděl poprý, tak jsem si říkal, tohle to bude prostě úplně jako, jako vnitřně jsem říkal, ty krás, ta je to zvládne, jako všechno. A ona nejlepší účastnice, úplně jako jedna z těch nejlepších, krásní, A do toho největší for, a to se stává často mým klientům, Ona dostala, ten kurz stojí 16 000 za 4 měsíce, jo. A ona dostala 40 tisíc přeplatky, který vůbec nevěděla, že má uložený v té bývalé firmě. Takže ona odešla z té firmy, ze které už nechtěla být. Do toho si jí vrátil nějaký přeplatky za děti za 40 tisíc. Do toho má toho chlapa, do toho je úplně zdravá, plná energie. A ještě dostala 40 navíc, jakože od, od, pána Boha prostě doslova do písmena, že se to prostě někde jako urodilo. Druhá klientka, která má jako, měla velký problémy s nohama, prostě nechala se v, v Koreji až, Chudinka za to utratila 1,5 milionu za takové léčení, aby ji ty kotníky rozdrtily. Prochází kurzem, má to těžký, má těch zátěží hodně, jako jo, prostě to je. Musí se s tím projít, musí udělat ty změny ve životě, že jo, ty lidi, to není o tom, že já udělám huhu -hu a jako umím huhu, -hu, ale ten člověk musí ty, ty lekce pod, projít, musí si to změnit v tom životě sám. To je prostě všechno za, za odměnu, za to, že jsem se inkarnoval, něco chci udělat, tak buď to, to zvládnu v té inkarnaci nebo v té příští, tak lepší udělat teď ne. Jo. Určitě. No. Takže ona si, ona si, požádala, protože za ty léčby už utratila hrozně peněz, a tak ona si požádala nahoru, že si chce ještě jako projít jednou ten kurz a jako zvědomit si některé věci, protože se zasekla v té práci. Taky se může stát, zaseknete se. A ona řekla jednu věc krásnou a řekla, že by chtěla dostat zpátky všechny ty peníze, které utratila si za věci, které byly nefunkční. Že chce ke mně znovu do toho kurzu, jako aby se dodělala ty, ty, zbytky těch věcí, protože nám je podpora, my se bavíme, pomáháme si. Jo? Že chce pomoci babičce, jako koupit vozejček nebo něco takového. A že se jde po tě životě vsadit. A že by to chtěla. Přání. Od srdce, ale. ona šla normálně si vsadit tu sportku. A ten den poprvé už a poprvé vyhrála 80 tisíc. To ne, že mě to budete volat, že chcete vsadit ve sportce. Jo. Ale prostě dostala to, co měla dostat, aby se mohla dál na sebe pracovat, transformovat. Zítra máme spolu konzultaci prostě, to ona chce, prostě chápe, že jsou některé věci, které potřebuje dořešit. A s takovým malými já už strašně moc rád pracuji. Já jsem pochopila, ty, ty kurzy ne, ti nesmírně baví a nejvíc tě baví učit lidi si sami pomoct. Tak. To jsem pochopila takhle. Co všechno, na tom, a tím bych vám uzavřel dnešní krásný povídání, co všechno ty lidi se na tom tvým kurzu naučí a dozví a co jim předáš je třeba jako materiál, nejenom informace, ale materiál. Jasně. Jsou to ty tvý tabulky, které si zkonstruoval? Je tam. Mhm. Říkám na rovinu, není to výcvik pro terapeuty s tím, mhm. že to dělá někdo opravdu, jako kdo je profesionální, kdo už jako umí se vyjádřit třeba, kdo, kdo umí správně položit otázku, pochopit, kde ten klient má dost, kde ještě ho musíme trošku jako Někam popíchnout. takže... je to takový manuál, jak to manuál, si sám sobě pomoct? Prostě je to manuál vlastně jako. Představte si své tělo jako auto. A vždycky říkám, dostanete manuál k tomu, jak si opravit vlastní auto, mm -hmm. aniž byste potřebovali automechanika mm -hmm. a chodit do drahých servisů. To bych jo. radši nedělala s tím autem. <laughs> no, jak jakdy, <dě>, no. <laughs> v dnešní době, a to už potom. všude elektronika zase zavřeš je to, je to takový už dneska Dobře, myslívač. Ale prostě manuál, jak se sám sobě manuál pomoct. Sám, sám po pomoct. Jak ty body, ty body mm -hmm. jsou různě po těle, jo. já to řeknu úplně zjednoduše. Nohy, aby se to každý pamatoval, jsou období od narození do sedmi let. Co se vám dělo období od narození do sedmi let, se zapisuje do oblasti nohou první čakry. Mm -hmm. Pochopené -hmm. i vlivy osobnostního jednání, co my děláme špatně, jo? když někoho bolí třeba pravá ruka, možná už toho manžela chtěla někam Mm -hmm. po, po, pošoupnout tou nohou, jo, kopnout. Ale obecně je to 0 až 7 let. Přijde, dám příklad, zase na příkladech to nejlepší. My tomu rozumíme. Přijde klient, že který chodil tak trošku jako kačer Donald. On měl srostlý a šlachy. Já se ho zeptal, co si dělal, on říká, hele, no chodím po doktorech, prostě v obstřiky všechno, nic jako na to nepomáhá, je mi 25 byl nebo kolik, mladý kluk vlastně tak jsem se ho zeptal jako první otázka, nohy, co se stalo v období dospívání 0 až 7 let u tebe? A on mi řekl, našel jsem ve třech letech tátu v na půdě. Zpracovali jsme tuhle informaci velice jednoduše. Desetkrát řekne něco, desetkrát něco na hlas. On přišel po druhý, už chodil normálně, ne jako kačerná. A říká, moc děkuju, prostě chodím normálně. A říkám, výborně, jo, tak to jsou nohy. 0 až 7 let. 7 až 14 let, druhý klient. A to jo. je od kolen k pasu. Po pasu, řekněme, asi tak přibližně. jo. Ano, tam patří ano, taky. Ano. Jo, takže bolí mi pravý příslo nebo ano. cokoliv. Jo. Pak ještě nebo v pánvi, a to za ten si většinou můžeme sami, to jsou takové jako nezodpovědné jednání z tohohle života. A to je v podstatě jedno, co snowboardový úrazy, takový těch nezbedných chlapců na snowboardech nebo na motorkách. Jo, často to bývají ty zlomený pánve a tak. Nebo nějaké auto nehody, tam se to děje i jako nehodama. Jo, vždycky menisky, cokoliv v úrazy. Ano. Pak 7 až 14 let, období, eh, období rozpívání 7 až 14 let, Aha. bedra, ženský, mužský pohlavní orgány, myomy, prostaty, bolesti zad, půlka národa. to je 7 až 14 let, škola, nástup do školy, první mhm. věc, direktivní chování, najednou prostě změna v tom, jako co musíme prožívat, jo, a zároveň 7 až 14 let, přátelé, se často dějou, ve 12 letech, to mají indiánský národy zhruba, rituály přechodu. Teď se na to vyslela. Výborně. Mhm. Takže to je přechodový rituál, který nás ale taky zatíží, bohužel. Mě ode mě třeba odešla maminka ve 20 letech na štědrý večer. No, už říkám jí milu, říká miláčku, ahoj, zdraví tě, mami, všechno v pohodě. Ale to je prostě přechodový rituál pro chlapce. Silný. kde musí dospět muže. A táta mi nám říkal, ty jsi dospěl na chlapa. Ty si u soudu vypovídal, byl jsi jako chlap. Hmm. A jsem říkal, OK, dobrý, nevím, nepamatuju si. Co se stalo, když přijde klient, který ho bolí medra? Přišel učitel jogi, Sám jsem instruktorem jogi, teď trošku teda nateklej. To Ten říkám transformačně. Transformačně. Takže teď mám trošku pár kilo a víc, ale mám teda vystudovat, jsem akreditovaným uh, instruktorem kaula, tantra jogy. Tam, s to nemá nic společného, prostě tantra je učení, ne, ne masáže, jo nás to Bhagavan tam z tisíciletí tantrický rodiny a je to jenom yoga, disciplína, učení semantér, jo. A práce s hadí sílou, dalinný šaktý. Pozor, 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 tam tomu něco doplním, to je velice důležité. To, to je těžký téma. Počkej, ale my teď jsme u toho 14 až… 7 až 14, 14, jo. Ku se vrátíme, to je důležitý. Ale přijde klient teda, který ho bolí ty bedré, učitel jogy. Takže má všechno, měl mít rozhybaný, že jako úplně perfektně, že? Skákal dva roky u Oša v Puně, v tom centru, tam, jo, v rámci výcviku tam dokonce pracoval, jako, jo, takže si všechny ty meditace, Ošovky, hopsání, prodychávání, všechno si mělo u jako dva Bolí ho bedra, už nemůže cvičit. Zeptám se ho, co se dělo 7 až 14 let dospívání. No, ve 12 letech nás, ten nejhorší zážitek mi řekni, ve 12 letech nás táta vyhodil před barák s mámou a nevěděli jsme, kde budeme ten večer spát, protože prostě táta se rozhodl, že nás vyhodí před dům. Jsme tam stáli s kuframa. Říkám, OK, to je ta informace, kterou potřebuju. Zase něco, desetkrát na hlas, něco, desetkrát na hlas. On tak asi dělá. Říkám, hele, ty do... tady něco, vy, vy, tady máte to peň, to je podvod. A tím, jak měl hezky rozjíbaný to tělo celý, jako jogín, tak začal cítit, že jsem to zapnul, do centrum. Mm -hmm. no, a to mi říkala jedna klientka, že byla pak u léčitelky nějaký a že viděla ta léčitelka, že tam jsou zapnutý no má jako proudy světla do toho daného místa, že to v životě neviděla. Jo. Mm. se opravit jenom jedno centrum, bohužel. Jako. Ale bylo to opravený. Stejně tak jemu prostě někdo něco zapnul. Jednou jsem viděl u klientky, jak na obrazovce vítá takový malý bod, bylo to velký jak nehet od maličku. A něco to dělalo kolem hlavy. Co? Mm -hmm. Nevíme. No, víme, ale nebudeme říkat. Jo? A on si stoupnul a říká mě, ty záda přestaly bolet a takhle jako okamžitý jako účinek, když se najde ta správná psychosomatická příčina, to má na to uzdravení. A to vždycky vytestuju přesně tomu člověku, co to způsobuje. Ano. Takže nepálím na slepo. Takže když se mi třeba lidi ptají ve skupině psychosomatika na Facebooku na to, proč mi bolí právě ruka, já vám to tady říkat nebudu. Vy mi buď to zavoláte, budeme se bavit spolu. A nebo prostě jako bohužel já nebudu házet, jako, jako pálit tyhle ty slepé rady, protože prostě to je jedna rada, není platná pro všechny lidi a potřebuji vědět. Vztah vašich rodičů mezi sebou jednou větou. Pokud byl hrozný, prosím vás, po 40 máte příšený zdraví. To je pravidlo. A nebo někdo dostal silnou esenci a zvládá to. Jo? Od pána Boha. Ale větě, většina populace, prostě pokud měli hrozný dětství ty lidi, tak mají hrozný zdraví v dospělosti a nemají ani tu energii. Bolí je to různě po těle, to jedno, kde záží potom podle jestli otec křičel na dceru, nemohl se vyjádřit, krek, jo? nebo to je prostě, jako je to jedno v podstatě, jo? vysoký krevní tlak, nízký krevní tlak. To všechno se naučili v kurzu. Ale co chci říct a co je důležité s tou hádní pozor na to, teď povím svůj příběh s doktorem Raem. Doktor je 26-letý praktik Ajurvédy v Indii a do toho je lékař. Když jsem u něj byl v Indii na Pančakar, takový rituální čtení. 14 dnů tě dávají speciální stravu, volejíčky, mm -hmm. o všechno. Prostě, prostě vyčištění úplně. Já jsem seděl v letadle z jídla chemii. Mm -hmm. jako, že takhle to je jako mm -hmm. silný. A oni si to dávají jednou ročně na měsíc, mm -hmm. ty, co na to mají peníze. Uh, protože vědět, že to má výsledek Evropan, tak 14 dnů, protože už pospíchá zpátky do práce. že jo? Ale dobře, aspoň těch 14 dnů. Taky jsem nebyl několik let, měl bych zajet. hodil by se mi to. Byla korona, že jo, nebo se to Naštěstí tady v Evropě, říkám se tomu Ayubécký centrum, mm -hmm. tam běž na týden až na měsíc a oni taky takhle krásně no. čistí, nebo tam máš takovou liku v Maďarsku, v Německu, všude. Super. Mm -hmm. Tahle ten doktor se mě podíval a říká, Ondřej, ty v životě si nehraj ne před 60. rokem věku, protože ti to může způsobit veliký zdravotní problémy. Mm -hmm. Dokonce můj kamarád omluvil on o jeho kamarádovi se s tím začal na medicině hrát. aktivoval si věci, které nebyly vůbec, vůbec aktivované. Protože každý pospíchá do toho, aby měl všechno zaktivované. 55. oko 15. Mm -hmm. Jo. Pardon, teď budu jen, jako, mm -hmm. mě ty lidi fakt volají potom, jo, z psychiatrických léčeb a podobně. Jo. jo, Co to takové případy, jo. Ano. Že si nechá něco saktivovat prostě někde, jo. I na eurovědeckém pobytu, v, ale tohle bylo v Indii, paní normálně dala do pořádku. Byla na Euroverickém pobytu v Indy, tam nějaká ukvizečka nad hlavou něco odříkala, nějaký mantry a rovnou, rovnou do Bohnice, jako. Jo. Když máme tu jedničku jinak zablokovanou, no. já no. vím, no, tou sílou se spustí uvolní to bloky, bloky, no. karmický bloky, jasně, že jo. A ten jeho kamarád, ten jeho kamarád spáchal se ve vraždu, jo. Teď mi volala jedna klientka, že byla v nějakém kurzu a já to dopovím ano. A byla jí aktivovaná hadí síla a ona říká, jsem ale rozbitá, protože prostě mě to celé tělo bolí. Ona prostě neměla ty prožitky zpracované z toho dětství, dospívání, takže jdeme postupně, přátelé, jo? Maminka, tatínek, ano. dospívání a pak už si hrajeme. <laughs> Čili od spoda. 14 do, do, 17, do 18. Tam už je to trošku jedno, jako v tom těle potom. Jako, no, je to je, to 0 až 7 ty nohy, 7 až 14 to, ty bedra. Ty dětství, no, to nej, nejtěžší dětství, pak už je to naši rozházení. Po Potom těle už je to tak trošku, jako potom jedno. Není Přesný. to přesně. Takže by to bylo 14 až 21 břicho. Říká se to v některých teoriích, ale moje praxe to prostě tak jako nevnímá úplně, mm. jako že bych to řekl takhle dramaticky. Neptám se, když někdo přijde s břichem, že bolí břicho nebo má problémy v té oblasti, co se ti stalo z 14 až 21, protože to je pro mě irrelevantní. Většinou to je oblast strachu nebo je to je oblast nějakého prožívání v tomhle, už jako v tom dospělejším životě, co si ty lidi sami vybudovali. Takže takhle jednoduchý, to je přátelé. Prostě vyřešit dětství, odpustit rodičům. Udělat všechny ty věci, které jsou potřeba prostě proto, aby jsme dokázali žít hezký harmonický život ne. s tím svým okolím. A pokud jako, to přichází samo. Přesně. Tak nehnal bych se někam, přátelé, protože vždycky vidím u těch lidí, kteří se někam ženou, že jako někde se zaseknou. No. Jako, pozor, ještě tady je taková jako past v tom všem, že když děláte ty věci nesprávným pořadí, tak se nikdy nedostanete k tomu pánu ty duše že se zaseknete v tom procesu. Já jsem si udělal ochranu na to. Chcete říct, jako, říct jakou? Ano. Já říkám, jsem říkal tak nahoru, protože vás, jsem Ochranu proti čemu? Aby no, abych, se nepřeskakoval... ty lekce. Ty lekce, aha. Protože to mi, to mi kdysi vysvětlila moje tetička, která mi všechno učila. A to byla teda paní, která byla Ona nebyla mojí tetou, zpřízněla, ale byla taková prostě, tak máma, viděla takovou mámu o 22 let, viděla karty, to pobaví všechny tady, viděla karty ve 22 a říkala, říkala, hele, ty jsi takový jako, no takový, no, to jsem dělal v těch korporacích, ne, já jsi takový blbeček, no, ale jednou budeš takový můj František Sasisi a budeš léčit lidi a budeš jako strašně milý, hodný všechno a jako budeš pomáhat lidem. A mě bylo 22 a říkala, Maria, zase tohle. Tady. Dobře, nic. A ona tenkrát, už jak jsem všude chodil, tak každý z těch léčitelů ze mě to cítil, jako, že to tam budu mít. Každý mi chtěl zvěkt nějaký rejky nebo něco. Když jsem, všem, jsem, šel nějakou za nějakou paní doktorkou a že ona dělá rejky. Za všem za tetou ne. A říkám, ale ona cítila, že budu nějaké léčitel a že, on, že, mi udělá rejky. A teta se na mě podívala a říká, a kolik za to chce? A já říkám, 15. A ona, jo, tak za 15. Chlapče, si koupíš letenku. To letí za mnou do Indie. A jestli máš ty rejky dostat, tak tam je takový sajbába a on ti to dá. A budeš to mít přesně v plánu duše, jak to máš mít. A nemusíš plánovat někomu 15 a on tu byl level 1, jenom úroveň 1, a pak další úroveň 2, 3, jo, jako tyhle ty, no, no. Takže já jsem se na to tenkrát vyprdnul na všechno, říkám, všechno přijde, jak má. Přišla strašná krize partnerská tenkrát, hrozná, já jsem nevěděl, co. Já jako nekuřák jsem kouřil cigarety před prací, jako jo, abych se dal vůbec do pořádku. No a tak mě napadlo, vody do té Indie, ne, za tou tetou. Hele, já tam odjel ty Indie, za těch 15 000 byla tenka. letenka. Odjel jsem ty Indie. Zatím sajbábou, který jsem vůbec nějaký sajbába. Co? Mě to nezajímá. Ale to mi nedošlo, že mám přes dívku. Sám jsem si vybral v dětství. béba, A já jsem chtěl mít bába, akorát jsem chtěl být blbeček mezi dětma. Tak jako, jako kdo by mi říkal bábo, že jo, jako dítěti. Tak jsem chtěl být béba, Takže jsem byl béba, No ale, já do té Indie, zatím sajbábou, saj jo. A první večer mám vlastně přišel. Ale to byla taková šlubka. Představ si, že seš prostě ve snu. Beč, ve, ve snu. Ve snu. Ve snu. chodí za mnou ve, snu. ve čtyři den. <laughs> Přišel ve snu. Takovou zářivou korunu měl. Obrovskou. Prostě na hlavě. Zlatou. Celou. A anglicky se mnou mluvil. A přišel xkrát za mnou. Jako jo, a říká, ty jsi spolupracovní světla. A já jsem to vůbec nerozuměl. Jako, vůbec jsem nevěděl, co po mně chce. A pak mi ukazoval, co dělám blbě v tom životě. A já jsem prožil ten sen. A on říká, ještě ti udělám jednu věc. Jo, a to ještě byla taková aula vlastně, kde on seděl a já jsem si říkal, že jsem nekoukal v tom snu, a říkal jsem si, on je svatý a všichni ty indové se mu snaží podívat do očí. Jo, ale to je on je svatý, tak on se na mě podívá sám, ne? Když ví, jestli si se mnou chce povídat, tak ať se jako se povídá. V tu chvíli byly tyho jeho oči přede mnou takhle. A dal mi takovou energetickou šlupu, že já jsem odlítnul prostě na, v tom snu na desítky metrů. Posbíral jsem se, ale bylo to příjemný. A já říkám, ty to je super tohle To byl nejlepší zážitek, který jsem kdy dostal. A, a, říkám, jako, a to bys pro mě udělal ještě jednou, jako tohle? On se tak usmál a dám druhou. <laughs> Takovouhle šlupu jsem vlastně dostal, přátelé, jenom od Mikuláše Štefana už. A to jsem lítal po celém světě. Jsme tu pro vás, přátelé. Moc vás máme rádi. E, poprosil bych, jděte se podívat ke mně na ten web, Andřej Suchopár. Poprosím vás od srdce, koukejte se i na přednášky Mikuláše Štefana. Na všechny, který má. Přečtěte si jeho knížku od Koukejte se na ty přednášky, proč? Protože tam je to sdělení. Tam jsou všechny ty sdělení, které potřebujete. Jak pracovat se stromy, jak pracovat s energiemi. Všechno to je postupné nabývání vaší znalostí, které získáváte z jeho přednášek zadarmo. Děkujeme. A my děkujeme tobě.